Představujeme vám jedinečnou příležitost k investici nebo realizaci vašeho podnikatelského snu. Hotel v atraktivní lokalitě u Nového Města, jen pár minut od lázeňského města Jáchymov a pouhých 5 kilometrů od hranice s Německem. Budova hotelu o zastavěné ploše 392 metrů čtverečních nabízí 16 pokojů od jednolůžkových až po 4lůžkové s celkovou kapacitou 40 osob a možností 6 přistýlek. Objekt je napojen na vodovod a od roku 2017 je vytápěn kotlem na tuhá paliva. Budova má plastová okna a v roce 2021 proběhlo zateplení fasády moderními termopanely. Střešní krytina z pozinkovaného plechu zajišťuje dlouhou životnost. K hotelu náleží rozlehlý pozemek, který poskytuje dostatek parkovacích míst, garáže i přístřešek. Hosté zde ocení kompletní zázemí, včetně restaurace s kapacitou 50 míst nebo venkovní terasy pro dalších 630 hostů. Vybavenost uzavírá herna a sauna. Okolí hotelu je rájem pro milovníky přírody a aktivního odpočinku. V dosahu najdete 5 lyžařských areálů, naučné stezky, akvacentrum, přírodní památky i rozhledny. Letní vyžití zajistí cyklostezky a singletracky. V tuto chvíli je na prodej také sousední pozemek s projektem na apartmánový dům. Pokud hledáte unikátní příležitost k provozování vlastního hotelu na výjimečném místě, neváhejte nás kontaktovat a domluvte si prohlídku. Energy International Realty. Férový nákup i prodej nemovitostí v Česku, Španělsku i Řecku.